Jsi čas, Ondra? A čas, Nelly. A vezmeme u dalšího videa. Dneska tu mám video ze hry Kde to sakra jsem? Je to taká... Where hell am I? Je to taká česká napodobení na GeoGuessru. Já si myslím, že to funguje naprosto krásně, je to teda pouze po České republice, ale můžeme si dívat, když na to podíváme dalčo. My si můžeme vybrat buď, že on je krajská města, nebo náhodné místo v ČR nebo v kraji, anebo nějaké vlastní místo, kde budeme hledat. Já bych prvně začal normálně náhodně po celé České republice jednu hru, pak bychom mohli dát krajská města a pak, jestli zbyde čas, tak nějaké vlastní místo, které my si zvolíme, vadí. Budeme si radit. Hodně kvalita vidím. To vypadá jak příjezdovka od Kvasnova v Simtu, ale to asi úplně nebude Simt, co? Tomu se asi neříká Simtem. Pozor, vážení, pozor. Best AS. Most. Most, Bečov. Ok, já si myslím, že Most typneme, kde je, a myslím, že Bečov dohledáme, takže pak něco bude. Takže počkej, Most je někde tady, ne? Litvínov, takže tu bude Most. Tady je Most. Hro. ok, Most, takže 12 km od Mostu na jakýkoliv směr je Bečov. Bečov bude asi něco kůrně malého, takže já to zatím dám do Mosta a uvidíme, kam dál. Uh-huh. Já se půjdu dostat na konec obce a jako najít název této obce a budu šťastný jak Vagrepy, jo. To musím jako nechat, že... Bečov. 2 km Bečov? Takže to byly Volevčice. A teď kde jsme? Takže my jsme tady. Ok, takže Volevčice 3, 2, 1, teď. Nádhera. Úplně vím, kde jsme. Mm-hmm. Já mám taky pocit, že tohle už jsem někde viděl. Víš, kde jsme, Nelčo? Ne. Ne? A já si myslím, že by to mohla být Jižní Mora. Kromě Říž, no jasné, ty vole. Počkej, nějaký zámek tady blízko. Chropině. Žalkovice před náma. Takže počkej, kromě Říž je tutaj. A dopředu jsou Žalkovice. Zámek Chropině, takže my jsme v Chropině teoreticky někde. A před náma jsou Žalkovice. Takže Chropině. Že. Žalkovice jsou zde. Jsou před náma. Doleva je Kroměříž. Takže my musíme to. Musíme být někde tady. Mhm. Budeme v Hříkovici. Hříkovice, to je jedna vůbec lepší než druhá. No hele, já si nejsem vůbec jistý, ale... No, vychází to tak. Typneme to, nebo půjdeme dál? Přibližnou mapu, jestli tam je někde nějaká hospodka, nebo tak něco. Tady je konec obce. Je? No tak vypadá to tak, ne? Břest. To je tady. Takže my jsme právě vyjeli z Břesta a my jsme tady, vážení. Nádhera. Břest. Se nachází v okrese Kroměříž ve Zlínském kraji. To dlouho nebylo, vážení. Nelče má hlad. ČSAD, Bůh ví co. Takže to nám moc ne... Počkej, zastávka, na těch vesnických to by většinou možná i napsala. Obec Mladějov na Moravě. Víme, že jsme na Moravě. No, kde je Mladějov. A budeme doufat, že se dostaneme k nějaké značce. Mozk. Protože ať si budem, co si budem nalhávat, tak já fakt jako nevím, kde se nachází Mladějov. Jako i když bych to strašně rád věděl, tak to prostě nevím. A mě to strašně mrzí, ale... Já bych nechtěla bydlet. To je jaká hrozně creepy vesnička. Tak jako teďka mlhat. Je to nějaký vysoký kopec. No, ještě líp. Kde jsou na Moravě vysoké kopce? Moravě. Může být někde tady cirka. Možná tady na Moravě to. Je Morava vlastně. Já bych chtěl někde tady k tomu Uherskému hrajiště, protože zase na náhodu. Já bych asi nevím, bo jako tady se žádné značky asi nedočkáme. 2 hours later. Nevěřím! Značka! Moravská Třebová, Česká Třebová. Ok, to je někde tady. Česká Třebová je zde, takže my jsme někde rovně do Moravské, doleva do České, takže my jsme někde tady. Tak jdeme hledat nějakého něco nad Moravou. Jak to bylo? Něco nad Moravou. Hradec nad Svitavou, ne? Ne, na Moravě.
Já myslím to asi čtyřikrát ten název jako řekl, než jsme sem dojeli. Dalečín, Strachujov, Bohuňov. Nová ves u Nového města. Nová ves u Nového města na Moravě. Veselíčko, no já mám Žďár. Čekej, pojďme se podívat do druhého směru. Kam nás to zavře, že bychom chtěli jít doprava. Tam jdeme do té české, ne? Mladějov na Moravě, to je, dobré vědět. Teďka víme, že máme hledat Mladějov a že tam vede nějaká úzkorozchodná... Počkej, to by nám mohlo navést, protože úzkorozchodná trať Mladějov na Moravě. No, a jsme doma. Takže počkej. My jsme na křižovatce za poštou, to jsme tady. Počkej, hraješ. 500 obyvatel, no super. No. Taky všichni z Mladějova dejte nám odběr, díky. No. Čau. Tak, další kolo. Byla zábava tady toto. Já se nechci ani otáčet. To je prostě nic. Proč nám to nemůže dát do města někam? Já vím, že my, když jsme se to pokoušeli točit v létě, tak nás to dalo k Frenštátu někam tam. A že jsme tam ale taky půl hodiny jeli jako někam jako do civilizace. A mě to nebaví. Já chci do města prostě někam, do většího města, třeba ten Žďár tam by byl ideální. Jo. I když zase je fakt, že je lepší dostat okolí většího města a podle značek se zorientovat. Mně tady není co na těch letácích. Než by tam to nezařil. Ne. Tady. Tady bude všechno v okolí, jenom ne tady. No, mají... Hraje... Jiskov, Korčehlavy a Březová. No. Český hrad, nebo co tam je? Loděnice. České něco. České, to jsou koncerty. Máš tady na výběr 4 města a to je prostě napitel. Že prostě hrajou fotbal, 4 města, ale nevíš, ve kterém městě hrajou a hlavně kde to je. To chceš. A pozor, nějaká značka. Nějaké značení dopravní nádraží, ne? No, fotbalový stadion. V lepším případě. Mladina. Takže doprava je nějaká Mladina. Ty nadšet, my jsme byli vlastně na dovolené v Mladině, že? Včera. Fakt? No samozřejmě, jako Mladina, tam jezdíme denně, ne? Prosím tě. To víme všichni, kde je přece. Teď jdeme od Mladiny pryč. Pozor na to, vážení. Středočeský kraj. Víme, že jsme ve Středočeském kraji. Stavila se tady nějaká silnice. A kdybychom chtěli aspoň nějaká, tyhle. Mám to na blbě vyfocené. Ale vím, že jsme ve Středočeském. Ok, to je poměrně velký kraj. Tam byla nějaká loděnice. V Mladějově. Mladějov byl předtím. Počkej, běž zpátky. Toužím, kroužím. Ano, Rakovník, Pavlíkov. Pavlíku! Šanov, Senomaty, Cítoliby, Klobůky. Začete kopce! Nenačovice! Já neposeru. Nenačovice, Hrubý Jeseník v Čechách. Chrást. A tady pozor, tak se zjistíme, kam se jede. Když se to načte. Úhonice. Nenačovice. Loděnice a Chrustenice. Já nevím, kde jsou Úhonice. Nevím, kde jsou Nenačovice. Já nevím, kde je Loděnice. Já nevím nic. Tam budou nějaké lodě, tak to bude někde, kde se dá jezdit na lodi. No to těžko, no. Nemyslím, v Loděnici to máš u Olomouce. Dáme to do Hrubého Jeseníka, už jenom prostě čistě z tradice a půjdeme asi, ne? No na druhé straně Středočeského kraje. Okres Beroun. Žije zde 269 obyvatel. No, kde to je? To je prosím pěkně tady pod Prahou. Nenačovice, Chrustenice, Ptice, Chrášťany, Rudné, Chýnice, no. Vysoký Újezd, Chrustenice, Loděnice, já nevím, tady. Mně se to nelíbí. No, města, kámo. Geograf se přestal. Pozor, proběhla rekonstrukce. Bomba.
Bombex. Tady mají novou cestu udělanou, a tam pak kámo, tam jim projeme bez McQueen a rozbili cestu. Jsme zase ve středočeském kraji. Bagr. Středočeský kraj, vážně. Tam je lizi. Mapa. Tam je mapa, no, Vrbčany, vítá vás obec Vrbčany. Ty vole, no hele, tu tady jezdí autobusy. To je fajn. Ale někam nejezdí skoro. Tam mají ty vole, také staré telefony ještě. Tak to je 8. A máš tam málo, ty? Můžeme to? Nepomůže. My jsme ve Vrbčanech, takže jako já nepotřebuji na městský úřad. Já bych potřeboval teď tady značku. Doprava, Praha, 14 kilometrů. Staví. Jsme se vrátili zpátky k tomu bagru. Bagr jede. Jedeme za bagrem. Pohostinství u Bruthanců. Jedeme za bagrem, uvidíme, jak mu dojede. Tady se někde staví. Hranová lhota. Co jsou chotutice? Vrbová lhota. Kole je tam mají. Ne. Ne, to tam nějakého. Ne, to je zrcadlo. Aha, to vypadlo jak ty. Jo. Chotutice, mě se to vybavuje tady dole. Jak jsme měli teďka tu chujovinu. Zadní Třebaň, Hlásná Třebaň. Řitka. Davle, Zvole, Okrouhlo, Psáry, Kamenice, Krhanice, Netvořice, Neveklov, Čím, Buš, Chotilská, jsem Chotutice, Nový Kmín, Dražetice, Lipčice, Krásná Hora na Vltovo, no to musí být na Zhor. Hoř. Kámo, představ, že se někdo zeptá, a kde bydlíš? Zhoř. Já nechci zhořet. Hrabří, Bláhová lhota. Já nevím, já nemám na to náladu, abych si dal krajská města, dáme to do Chotilska, bo to je na ch. A Čím? Dáme to do Čím. Dáme to do středu obce Čím. To bude určitě Čím. Hádej. No je to úplně nedostane. Vrbčany, okres Kolín. Je to prosím pěkně tady. Jo, musím bychom takto Třebovle. Žablonosy, Plangany, Zalešany. Radím, jsou ty chotutice tady. No, má nádhera vyhodnotit hru. První tři kola ideální, ty druhé ve Středočeský. Za to může Středočeský kraj. Protože ne asi. Protože tam jsme to podělali. Debilní kraj. A teďka si pojďme dát na uklidnění krajská města. No, to jsme si jenom mysleli, že se podíváme na krajská města, ale nakonec teda budeme muset přistoupit k tomu, že to asi pravděpodobně rozdělíme na dva díly, protože kdybychom teďka do tohoto videa měli nacpat ještě tu část s těmi krajskými městy, tak by to video mělo asi půl hodiny a to si myslím, že by se na to asi nikdo nepodíval. Takže tedy pokud byste měli zájem o další video s krajskými městy, tak nám to dejte vědět lajkem, případně to napište do komentářů, taky můžete navštívit náš Discord nebo Instagram a uvidíme se u nějakého příštího videa. Ok, já se tady teďka za oba loučím z postprodukce, i když ještě vám tam hodím na loči čau, ať vám to není líto. Takže mějte se krásně, zapněte like, odběr, zvoneček, pokud nemáte a čau. A to bude pro vás vše. Čau. Čau.